Zdraví všechny hráče a hráčky, já vás vítám u tohohle videa, což by v podstatě měl být takovej menší pozdrav a informativní video tady z Itálie. Teď jsme konkrétně v Padově a jsme tady v nějaký úplně luxusní ulici, kde mají luxusní shopy tady vzadu za mnou. Můžete vidět nějakého pána, ale tam za mnou Gucci. Takže a sama luxusní ulice, tam je Zara, tam je ještě co tam je Louis Vuitton a tak podobně. Každopádně, pokud sledujete můj Instagram nebo Facebook, tak jsem na dovolené v Itálii, pojíždíme, já nevím, asi severní Itálii, jsem je takový větší města, takže samozřejmě Benátky, nějaká Ravena, Vincenza a různý města, já si ty názvy nepamatuju, takže sorry. Ještě se hrozně omlouvám, že mám brýle, že ono tady jsou všude šajní hrozně sluníčko a já mám spalenici obličej, mám i červený nos jako clown, to si už možná všimli, ale hlavně bych se na vás mračil, že bych neviděl. Takže, ale je to super, když si člověk odpočne od toho kompu, od Čech a je to super, já si to hrozně užívám, hlavně nám vyšlo krásný počasí. Každopádně, to nejde v tom stylu nějaký tmavý, snad ne. Každopádně, ještě jsem vám chtěl říct, vlastně prostočím tohle video, samozřejmě abyste viděli něco mě, abyste na mě nezapomněli, i když videa vychází normálně, či přetáčím. Tyjo, doufám, že slyšíte mě, protože tady všichni mluví docela je to hrachot. Každopádně jsem chtěl říct, že určitě jste si všimli, tak vlastně od Philipsu teď probíhá nějaký ten challenge, vlastně všichni youtubeři, že jo, teď určitě už jste pro některý hlasovali, určitě jste to viděli, ale pokud nevíte, o co jde, tak vlastně běžte do popisku videa, tam naleznete odkaz, který vás vlastně přežene nebo nažene vás na hlasování o challenge, který já budu muset udělat, jo. Bylo to vlastně tak, že každý youtuber si vybral 3 challenge, který tam dal. Hodně youtuberů si tam dávalo extrémní challenge, jaká třeba oholit hlavu nebo něco takového. Já jsem si tam původně chtěl dát třeba, já nevím, chtěl jsem si tam dát skok padákem nebo bungee, ale na to nemám čas, protože jsem ještě ty nadovolen, takže to je fakt jako problém a nestihl jsem to, že na to se vrneme někdy jindy. Ale já jsem si tam dal, co jsem si tam dal, jo? Dal jsem si tam 1000 kliků za den, což je brutální, to určitě nedal, takže ne, že to vyvedete, já nedám všechno, protože 1000 kliků za den to by byl masakr, protože jak víte, já nejsem žádný bouchač, takže by to pro mě byl asi problém, potom tam mám 12-hodinový stream, lidi, kteří mě znají, tak to ví, ale já nevydržím dlouho sedět u kompu, jo? Takže já si myslím, že u kompu jsem 12 hodin v kuse snad v životě neseděl, a to jsem ani nenatáčel nebo nestreamoval, takže to bude producer. A potom tam mám ještě, jo, Jelly Beans Challenge, co bychom udělali s Pedrem. Ale toho já se hrozně bojím, protože já jsem Jelly Beans někdy zkoušel, není to tak dávno a kudy půjdem, můžeme jít tudy, tudy půjdem. Tady jsem jí ruky z ulice, co tak, hej, Louis Vuitton, tady je Louis Vuitton, nevím, jestli to vidíte, počkejte. Louis Vuitton, kabelky, ty vás já koupím asi za YouTube money, bohužel. To bych si koupil možná tak tady nějakou jejich vizitku Louis Vuitton, tyhle, knoflík možná. Ale ten poslední challenge, to je teda Jelly Beans, ale ten nevím, jestli zvládnou, či já už jsem to kdysi zkoušel a ty fadelky jsou hnusný. A že podstata toho challenge je, že to musíte fakt sníst, takže ty kráso, to nevím, jestli bych dal. Takže je to asi na vás, vyberte, co chcete. Vlastně funguje to tak, že dneska, což je teda čtvrtek, tak vy odhlasujete ty věci a vlastně věc, která vyhraje, tak myslím přesně za týden vyjde to video, kde to budu muset splnit. Takže jako ani jedna z těch věcí nejsem nadšený. Doufám, že jste zklamaný, že tam nemám nějakou magořinu jako oholit hlavu. To chce mít vlásky, tyjo. To bylo hrozný, kdybych se je oholil, ale můžu vám slíbit, že nějaký extrémní věci mám v plánu, ale to prostě natočím do nějakého normálního videa. Tamhle je Tommy Hilfiger, ty krávo, tady jsou samý luxusní shopy tady. Bejt nějaký youtuber v Americe, tyjo, mít YouTube money z Ameriky, tak to si asi na něj kupuju, ale za český YouTube money asi ne. Každopádně tohle je takový bonusový videjko, který jsem z vás chtěl jakoby pozdravit a informovat. Takže to bude asi všechno, doufám, že jste mě slyšeli tady přes ten hluk a občasný vítr. A každopádně jde autobus, tyhle, nejde jsem, dobrý. Každopádně já už se s váma loučím, zítra vám vyjde LEGO Příběh dvojka, takže na ten se těšte, protože to je skvělá hra a hrozně se vám líbila, za to jsem rád. No a ode mě to bude asi všechno a uvidíme se vlastně zítra u LEGO Příběhu, máte ho přednahraný, takže zítra vyjde, doufám, že se ho užijete, no a uvidíme se příští den, až dorazím domů, určitě natočím vlastně něco a mějte se, čau čau.